Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Jelikož o Tarim a jeho aférkách točili už všichni snad kromě mě, tak já se prostě nakonec musím přidat. Ale nebyl bych to já, kdybych to nevzal nějakým originálním způsobem a nedodal k tomu něco, co vám ty ostatní třeba neřeknou ani. Takže pojďme na to. Jak je vidět v názvu, tak nejdu řešit jenom Tariho, ale i Aleše Bejra, protože ten taky teďka měl takovou malou aférku a týká se jich obou to, jestli skončí nebo nekončí na YouTube, protože u obou se to nějakým způsobem tohle zarezonovalo. Proč zmiňuji toho Bejra v této souvislosti, nebo jaký má spojení s Tarim, to se dozvíme, až se dostanu k tomu Tarimu. Co se týče Aleše Bejra, tak o něm proběhlo info, že bude končit na YouTube. Na kanále svý ženy natočil video o tom, tak chvíli co stíví se smutnou hudbou, jak prostě bude končit, protože údajně podle něj BC, to je další youtuber a jeho armáda, jeho diváků hromadně nahlašovali jeho videa a dostal zřejmě asi 2 strajky, kdyby měl 3, tak ten kanál je smazaný, takže asi měl 2 a hrozilo mu teda smazání. Takže se vyjadřoval v tom videu, jak mu to je líto, že prostě to byl jeho koníček a vyhlásil tam BC mu válku. Ale hnedka druhý den, což bylo myslím dneska, se to objevilo, natočil video na ten svůj kanál, že to celý se ruší, že vlastně nekončí na YouTube, protože on podával odvolání na ty strajky a všechny mu byly schválený, takže vlastně zase může točit a je v pohodě. V tom videu, kde vlastně oznamuje, že nekončí, tak tam s ním je hnedka zase Meissner a ještě další týpek, což oba dva jsou známí bezdomovci z jeho bizarní bezdomovecký show. Tím byl vlastně nejvíc asi známý, tak tam platí, že nekončí, ale dobrá zpráva je, že ho můžete úspěšně ignorovat. Jde totiž o to, že reakce na něj už se prakticky neobjevují, takže pokud ho ignorujete, nekoukáte se na něj, tak ani YouTube algoritmus vám ho nenabízí a můžete úplně na něj šťastně zapomenout. To je právě ten můstek, který mám k Tarimu, protože vlastně Bear je příklad takového bad guy, prostě český scény, takového zloducha, na kterého se dobře reagovalo, ale ty reakce postupně vymřely a oživily se až teďka Tarim. Takže se teďka podíváme na toho Tariho, kdo sleduje YouTube a nějak víc, tak určitě ho znají, všichni vědějí o něm, všichni vědějí, co točí, všichni asi znají ten jeho biznisový model. Za ním ten příběh, že díky těm videím hodně dostává děcka jakoby ven, aby se hejbali, motivuje k nějakému sportu a tak. V jeho publikum jsou právě tyhle malí děti a pořádají workshopy, prodává nějaký merch, nějaké oblečení a další věci. No ale kolem těchto věcí se prostě nakoupily takový jakoby aféry různý s ním spojený, který vyústili v tu velkou kampaň, která je teďka proti němu. Jenom pro shrnutí takový přehled, s čím se teď zapsal víc do povědomí a budoval si jakoby tu čím dál tím negativní pověst. Dá se začít asi tím, že dělal sérii Učím youtubery parkour, která byla hodně populární na kanále a zval si tam různý youtubery a učil je parkour, ale zval si tam prostě i různý kontroverzní osoby, jako jsou třeba TV Twix nebo právě Bejra tam měl, ale i nějaký další. Někteří youtubeři mu právě kvůli tomu třeba odmítali se toho účastnit, ale dost jich do toho šlo. A to se možná váží k tomu, proč na ně ty všichni reagujou. Dost do toho lidí šlo, protože přeci jenom on má fakt hodně odběratelů velký views, takže si mohli tím udělat i reklamu pro sebe. Jo, ale už tímhle tím to začalo být trošku kontroverzní. Pak i velká aféra, která to odstartovala, byla scénka, kdy on jezdil strašně rychle po českých dálnicích s autem, natáčel to na video a pak to vydal a prostě tam machruje, jak vlastně je to takový pirát celnic. A na to jsem znala velká kritika, vlastně reagoval na něj i youtuber Pedro, který vůbec nějaký reakce netočí, ten si řeší svůj content. A tím, že on má vlastně to dětský publikum, tak tím tam dával dost špatný příklad. On se za tohle pokoušel omluvit, ale prostě mu to nevyšlo, k tomu se ještě dostanu. Co další? Co se na něj objevilo je to, že jakmile začal se na něj objevovat ta kritika, tak vlastně nějaký jeho takový parkourový kolegové se začali k němu vyjadřovat a vlastně od něj dávat ruce pryč, protože jejich fanoušci se jich na to ptali. Známý video je třeba od Musy, který prostě hodně otevřeně promluvil o jejich spolupráci a proč už s ním nespolupracuje, protože prostě tady v tom biznesu jde tak trošku přes mrtvoly, se dá říct, a doplácí na to ty lidi kolem něj. Ale i další lidi se začali postupně objevovat. Pak další vylomenina byla, když vydal svoji vlastně figurku, která je za prvý dost drahá a za druhý celkem jako škaredá.
se dá i objektivně říct. No a ještě se navíc kolem toho objevily jakoby videa a scénky o tom, že ta figurka třeba byla doručená zlomená, což on zase obvinil ty youtubery, že to schválně ničí, aby se na ně mohli přeživit a tak. A ta figurka byla spíš trak smíchu, ale prostě pěkně se to nakupilo na ty takové průšvihy a takové divnosti, co ten tady udělal. No. No ale poslední taková finální afera je, že vlastně když bylo zveřejněné video, kde on na nějakém workshopu se o nějaký malý kluk ptá, proč má tak drahý oblečení, a on mu odpověděl, já nemám drahý oblečení, to jen ty máš málo peněz. No a tenhle klípek se objevil všude na internetu a všichni to začali zase masivně kritizovat, jak se jakou neúctou se chová prostě ke svým vlastně fanouškům a hlavně k malému dítěti, který nechápe prostě takový sarkazmus, on pak říká, že to byl jako vtip a prostě, že tím může sníst na to dítě nějakou jakoby výsměch ze strany spolužáků a podobně. Takže tohle je takový souhrn těch jeho prohřešků a to, co jakoby tomu dává třešničku, je to, jak on to vlastně vysvětluje, jak se vymlouvá a neomlouvá. Jo? On se pokoušel občas za něco omluvit. I teď ty věci nějakým způsobem omlouvá, ale prostě on tam nikdy nepřizná, dá se říct, žádnou chybu. Vymlouvá se na to, že prostě ho lidi nechápou, že prostě to je, že to byla buď sranda, no a prostě chybí tam nějaká aspoň sebereflexe nebo trošku jakoby pokory, co by ty lidi od něj vlastně čekali, jo. Prostě hold takový není a ty omluvy prostě z jeho strany moc nezafungovaly. No a po všech těch aférách a teďka poslední s tím klukem a s tím merchem, tak se objevila fakt úplně masivní reakce, zatím snad největší, která mám pocit na YouTube, kdy proběhla na českým a v celkově v českým mediálním prostoru, protože o tom celý média a tak. A proč se tak vlastně stalo? Já tam vidím několik důvodů. To první je, co má souvislost právě s tím Bejrem, je, že vlastně dlouho tady na té scéně chyběl nějaký takový zloduch té české scény. Jo? Velký zloduch byl Pstruh, který už skončil, ten Alžběr byl taky trochu takový, ale ten je spíš k smíchu a nikdo takový velký a zásadní prostě nebyl. A najednou se to vylouplo vlastně Starého, který byl do té doby známý a velký youtuber a stal se z něj prostě snadný terč. A snadný terč se z něj nestal nejen kvůli té sledovanosti, ale kvůli tomu, že ty jeho prohřešky jsou fakt jakoby dobře napadnutelný a ta kritika je z velké části podle mě oprávněná. Takže prostě je to snadný terč. Zároveň, co se nabízí, je, že, a on to taky tak říká, že ty lidi na ně reagují z nějaký jakoby závisti a ze snahy na to nabrat views. To je možná i důvod, proč to točím já, ale já mám víc důvodů. Ale spíš já bych tu závist spojil i s nějakým jakoby obdivem. Prostě ten tady byl fakt známý a musí se mu přiznat to, že ty videa jakoby dělá dobře, že ten YouTube dělá dobře, prostě dělá často videa, kvalitní prostě produkce. Ten jeho business plán, jaký dělá, tak prostě funguje, jak dělá ty workshopy, kempy, prodává to oblečení za velký peníze, takže prostě na tom vydělává a fakt jakoby z toho dělá pořádný business. A to je něco, co ostatní youtubeři prostě musí nějakým způsobem kvitovat a obdivovat, protože z toho YouTube se ty peníze zase tak lehko nevydělávají a tohle je jakoby ta cesta, mít z toho prostě celý nějaký obchodní model a on má prostě fakt, on sám je prostě značka, kterou prostě prodává dobře a proti tomu se nedá nic namítat. Takže to je vlastně ta závěc spojená jakoby s tím obdivem a z tohohle důvodu je to zase ten snadný terč. Ale určitě je nutný taky říct, že ta reakce a ten hejt na něj je prostě oprávněný nejenom kvůli tomu, že ty prohřešky a ta neschopnost se omluvit tam je, ale zároveň na něj reagují i lidi, kteří prostě vůbec nějaký reakční videa netočí. Jo? Třeba ten Pedro, jak na něj reagoval, i víckrát dokonce, nebo teďka mají nový video Peťan se Stenem, který vůbec takhle jakoby nereagují na ostatní youtubery, protože sami taky nedávají za super příklad, protože pijou alkohol a taky jsou zprostý a tak. Ale prostě ptali se na to jejich fanoušci, tak na to zareagovali. Já vlastně taky na to točím, protože se na to ptali moji fanoušci, když ten můj kanál je malinký. No a takže tím, že na to reagují tyhle ty osoby, tak to fakt tomu dává prostě zase jiný nádech a tu oprávněnost tam nějakým způsobem vidí. Co je ale zásadní, a to nemá zatím období vlastně na té české YouTube scéně, že ta reakce úplně přesáhla YouTube, reagují prostě na tom influenceri na Instagramu, nějaký repeři, Johnny Machete třeba, ten se objevili jakoby o tom celý média. A právě o tom jsou i články normálně ve zprávách, když si dáte do Google tady, najdete si zprávy aktuální, tak o to píše prostě aktuálně, iDnes, Blesk, Televize Nova, Echo 24. A prostě další, všechny média o tom píšou, protože vědějí, že to přitáhne nějakou pozornost, protože prostě ten YouTube už přelezl i do toho standardního mediálního světa. Ještě další zajímavá reakce je, že vlastně festival YouTubering vydali video, že s ním nechtějí spolupracovat, že dává špatný příklad dětem.
A to je taky vlastně další velký zářez mimo jakoby ten YouTube platformu, ale prostě do tohohle většího světa. Tyhle reakce vlastně mimo platformu YouTube, ale z médií a prostě z dalších míst, to je právě něco, co mu nakonec může podrazit nohy. Jo, protože kdyby to zůstalo jenom na YouTube, kde na něj reagují jiní YouTubeři, tak si myslím, že to na něj nebude mít prakticky žádný vliv, protože reagují na něj YouTubeři, který vlastně nejsou jeho cílovou skupinou, nebo diváci těch YouTuberů nejsou moc jeho cílovou skupinou. Jeho cílovou skupinou jsou prostě děti a jejich rodiče. A pro ně ten tady, pro ty děti je velký vzor a ty rodiče nevím, jak moc tomu jakoby rozumějí a v dnešním světě si myslím, že ty děti podporují, znám to i ze svých zkušeností, k tomu se ještě vyjádřím nakonec, protože sám mám taky děti. A takže prostě se to jakoby míjí, jo, ten segment Tarryho a segment těch YouTuberů, který na něj reagují. Ale právě díky tomu, že na to reagují i další média a je to mimo ten YouTube platformu, anebo že se to týká toho festivalu YouTubery, tak to si myslím, že může zasáhnout i právě až do toho jeho segmentu, nejenom na ty děti, ale hlavně na ty rodiče, jo, že si začnou víc uvědomovat, co ty děti sledujou a za co třeba utrácejí peníze, když jim kupují to jeho oblečení a podobně. Zároveň ale platí, že on přímo na v této mediální sféře a pro ten svůj segment on se dokáže omluvit, jo? Protože třeba na TNCZ je větší článek o tom, dám link do popisku, kde on tam hodně jakoby vysvětluje, reaguje na to, co se všechno děje, říká tam o tom, že ten klip s tím klukem a s tím drahým oblečením, že to bylo jako ustřižený, že on tam pak říká, že to je sranda a že s tím klukem se spojí a že se mu pověnuje, že jakoby, že si to jakoby nezaslouží, že ten kluk je statečný, že odolává tomu mediálnímu tlaku a že ty další youtubeři se na něm jenom přeživujou a že ten festival YouTubering, že toho strašně mrzí, že ho zrušili, protože mu fanoušci psali, jak se na něj už těšejí a že teď ho tam jakoby neuvidějí a že to je prostě jenom taková jakoby nějaká závistivá akce proti němu a prostě podává dobrý vysvětlení, který prostě jeho fanouškům určitě bude stačit na to, aby mu zůstali věrní. Takže z tohohle je dost jasný, že on prostě z toho vyvázne, si myslím, jo? Že přijde asi nějaký odběratele, ale přežije to a bude prostě točit dál. A podle mě se z toho ale ani nepoučí, je to vidět prostě z těch reakcí jeho, z těch výmluv a omluv, nepoučí se z toho a bude dotočit dál a bude mít štěstí, když se mu vyhnou nějaký prostě další maléry, jo. Ale pokud ho tohle nějakým způsobem nestrestá, tak nemá důvod, aby to svoje chování prostě měnil. Na závěr ještě můžu přihodit vlastně takový můj návod pro rodiče, jak s tímhle tím zacházet, protože já sama mám malé děti, jsou teda ještě mladší, ještě na tady ho rozhodně nekoukají. I když slovo parkour už ten starší vlastně zná, tak tam leze do doma po židlích a říká, že dělá parkour. Ale jakoby už se potýkám právě s tím merchandisingem, s tím nakupováním těch věcí, těch jejich oblíbených youtuberů, idolů. Třeba prce kouká na vlastně amerického kluka Ryan, se jmenuje Ryan Story Review, to je hodně známý kanál takhle v tom dětském světě. A ten má taky svůj nějaký merch, ve Walmartu se prodávají jeho figurky, hrníčky s ním a tak. A taky on říkal, že by to strašně chtěl. Ale já mu to dost rázně vysvětluju s tím, že za prvý prostě na tyhle věci nemáme zase jako tolik peněz, aby jsme to kupovali, že se to musí objednávat někde z Ameriky, no to mu je celkem jedno. I ten význam peněz moc nezná, ale hlavně na těch figurkách je třeba vidět, na tom plišákovi, že to je prostě šunt, že to je prostě odfláklý. A má to jen tahat z těch rodičů peníze. A to je taky, co já tomu klukovi říkám, i když mu ještě není ani 5, tak já mu říkám, že prostě tenhle svět je takový prostě falešný, že to je takový pozlátko a že to je dělaný na to, aby to prostě z nás tahalo peníze, aby jsme my rodiče za to utráceli. To je to samé jako s aplikacemi třeba na mobilu, tak ty dětské aplikace jsou taky dělaný stylem, že prostě je tam spousta věcí, se dá dokupovat, jsou třeba zadarmo, ale pak se ti tam pořád spou nějaký reklamy na to, abyste si dokoupili nějaké další věci. A tahle to prostě z těch dětí a rodičů peníze. Jo? Je to tam na jedno kliknutí, můžete něco koupit a ten rodič vyloženě musí zamknout si v Google Store, aby to dítě nemohlo takhle něco kupovat, jo? Protože jinak to je strašně jednoduchý a všechno je tohle nadizajnované, jak ty aplikace, tak to zboží ten merchandising, aby to prostě ty děti potom toužily a tahali z rodičů peníze. Takže ty rodiče musí to prostě sebevědomě odmítnout a nějak si ty pravidla s tím dítětem nastavit. Občas třeba něco koupit, něco, co dává trošku smysl. Třeba my máme nějaký hrníčky a talířky s prasátkem Pepa, protože to je dobrý seriál, podle mě se to líbí taky. Jo. Takže si fakt vybírat to, co se za to stojí a to, co ne, tak prostě radikálně dá se říct odmítnout. No. Takže jo. To by bylo všechno k této aféře jak dvou youtuberům, který na YouTube rozhodně nekončí. Pokud se vám to líbilo, tak hoďte like. Pokud jste tady nový, tak se podívejte na další videa, co točím na různý témata, tak pokud se vám to líbí, tak dejte odběr. Určitě mi napište třeba komentář, co si o tom myslíte, pokud jste ho už nenapsali u všech dalších reakcí, co na tady ho byly. Můžeme o tom ještě pokecat. No a my se uvidíme u dalšího videa.
který bude jako obvykle, kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak, čau.